U mikrofonu nejlepší hráčka domácí, kluci Vesa, Lucko, jak hodnotíš dnešní utkání? Tak dnešní utkání hodnotím pozitivně, dali jsme 10 gólů, což jsme dlouho nedali. Ta první třetina byla vlastně úplně jiná než ty předešlý zápasy, podařilo se nám dát 5 branek, což je jako hodně dobrý. Ten konec už byl takový horší, asi tím, že je i pracovní den a prostě pak už nějak nebyla energie. Jak se připravujete do blížící se playoff? Tak připravujeme se videorozbory, tréninky, trénujeme vlastně to, co chceme pak hrát a hlavně ty zápasy jsou důležitý. Na pozápasovém rozhovoru je se mnou trenérka domácí Dominika Štěnbachová. Domčo, jak hodnotíš dnešní utkání? Začátek byl od nás velmi slušný, myslím si, že jsme tam měli spoustu gólových příležitostí, které se nám podařilo i dát a potom jsme se snažili udržet to tempo, ale samozřejmě, když ten tým vede vhodně, tak je to trochu těžší, ale 3 body, 10 gólů, takže spokojenost. Jak vidíš blížící se playoff? Hodláte něco změnit nebo jak to vidíte? Jak my se teďka budeme připravovat, aby naše hra byla čím dál tím lepší a uvidíme, kdo si nás vybere nebo na koho zbydem a doufám, že tam budeme ještě silnější, než jsme teď. Na pozápasovém rozhovoru vítám taky nejlepší hráčku hostí Lenku Faltusovou. Lenko, jak hodnotíš dnešní utkání? Já osobně si myslím, že nám to prohrála první třetina, ten vstup do utkání. Prohráli jsme tu třetinu 5-0 a výsledek je od 5 gólů. Těžko se to dotahuje. Druhou třetinu jsme prohráli o gól, třetí mám pocit, že jsme vyhráli. Je to škoda, byl ten zápas dost náročný a soupeřkám gratuluju, snad se to bude příště zlepší. Z taboru hostí na pozápasovém rozhovoru vítám taky trenéra Lukáše Jenčíka. Lukáši, jak hodnotíš dnešní utkání? Dneska asi hodně těžce. Těžko si to hodnotí. My jsme si řekli vlastně před zápasem, že chceme začít dobrý, že mít dobrý začátek a po 10 minutách tečeme 5-0. Řekli jsme si situaci, na který si máme dávat pozor. Samozřejmě jsme z toho dostali groly. Pak se to těžko prostě dohání. Jo, říkám, druhou třetinu jsme prohráli už v ogolu, třetí třetinu jsme vyhráli vlastně. To byl pak takový ten cíl, aby jsme si trošku zvedli sebevědomí, ale říkám, dneska jsme propadli po fyzické stránce a hořeli jsme do obrany. Takhle prostě nemůžeme hrát. My máme na to 4 zápasy, aby jsme se připravili na playoff a prostě se pokusit to zlepšit.